Banda otrlých, arrogantních a hloupých čuráků. Nic. Co se děje? Známky. Špatný? Ne, vole, učitel je kretén a učitelka je píča, vole. Známky to asi úplně normální, vole. Co já chci? Co chceš? Co po mně chceš? Rozvrh. Kde tady je rozvrh? No je rozvrh. Vole, jeden. Kde Aleš? Nevím. Víš kam šel? Nevím. Je na bráně. Jo, za bratrem, jo. Co? Koukej se mi třeba na prdel, je to příjemný, je to pěkný, hezký. Koukal, jo? Já vím, všem se líbí. A já to zde stříhám a ukážu to učitelům, jak tady Vítě na ně nadává. Cože? Když to se stříhám a ukážu to učitelům, jak tady na ně Vítě nadává. Tak jo. Klidně. Takže začneme jedno. Ať už jim to Sešek, konečně dojde. čurák, kretén, debil. No vlastně všichni jsou čuráci, kreténi a debilové, takže mě úplně jedno. Co děláš? Ne, zeptej se, prostě. Teď jsem byl. Tak znova, repete, opakovat. No co? Na cigánku. Sehnal, jo? Co? Ty sehnal, jo? Nesehnal právě. Vítě si řekl, že to mám ještě za... vole. Víc jsem byl teďka nahoře, vole. Ty vole, to jsou fakt... Opravdu. Ty král. Co to je, ty vole? Jsou borci. Normálně oni si vyřezávají masky z dřeva, ne? Jako tady jsou čerti, tak oni mají nějak něco takového. A vyřezávají si to ze dřeva. Ne, natáčí. Já už vej, uře. To je dobrý jak svině. Ty, tak to policie jdete. Ani nepojem na internet, správně. Jo. A proč co jedete? Proč co jedete? Já jsem se pak stal včera do kámoše, ty dělá. A on chce si něco koupit, Tak to... Můžu ukázat motocross? Aha. Ne. To je kameru stejný. Ty král. A foťák ti nevadí, jo? To je masakr, to je masakr. To jsem byl spitej, víš co, to mi to nevadilo. A to se kouká Vítě, náš exorcista. Co? Ale včera jak byl spitej zkrat, tak normálně, vole, to... Normálně se, vole, válel potom. Po Kájovi. Padáčku. A to hudla, vole. Až tak? Jako francouzák? Jo, vole, strkal mi pěkný jazyček, vole, do pusinky. Fakt jo. Kája měl bez slíbí noci, vole. Nedělám si prdel, vole. Má na něj nabít, vole. Se samou musel trošku podržet Káju, vole, aby se necukal, no. Zkrát, vole, ten nadržen jak svině, vole. Ty, co se tady teď děje? Co jsi říkal, vole, škoda, že tam nebyla foťák, nebo něco. Já se normálně stydím, do jakého světa jsem se narodil, ty vole. Víš? Hnus. No to ser, vole. Byla dobrý stříhat videový krásný. Děláme, co spolčíme. Ty král. Jaký videoklip? Taky videoklip. A stanové za písničku. To samozřejmě to, co by si chtěl, ty, víš? To ještě. Pojďte tam už pive. Přece nebudeš dávat to, co chceš ty, vole. Co myslíš, že bych se tam chtěl dát já? Já nevím, abych tam chtěl dát Roba Zombího. Cože? Roba Zombího, jak se na tebe koukám takhle. Když si ho budu dělat, se vypadáš jako volný. Víte, to už jsme viděli, se na to dělají znova. Ty vole, je to šlap, jak se. Víte, ty exorcisto. Hodně povedené.
já tam poslouchal, ne? Jo. Čuráku.